Zdravím všechny příznivce Koňoher. Ať už jste se na můj kanál dostali jakkoliv, doufám, že vás to bude bavit. Pojďme k dnešnímu videu. Začínáme prvním dílem. Horses – dědictví hřebčína. Tahle hra už je velmi stará. Pokud byste si ji nyní chtěli zakoupit, tak leda na nějakém internetovém e-shopu, nejlépe zahraničním, a nebo zkusit legálně stáhnout. No, Horses dědictví hřebčína je označován za první díl, i když oficiálně, co se týče číslování jednotlivých dílů, je v tom trošku zmatek. Ale pro pořádek bude stačit, když budeme vědět, že je to díl první. Co se týče pořádku v číslování dílů, o tom zase někdy jindy. My budeme rádi, že můžeme začít s prvním dílem právě teď. Kdo už tuto hru máte a chtěl byste ji trošku provést, nebo máte nějaké místo, kde jste se zasekli, což je klidně možné, v plnění úkolů není vždycky všechno snadné, tak jsem tu právě já proto, abychom si to v té hře oficiálně ukázali. Takže to nebudeme zdržovat a pustíme se rovnou do příběhu. Pro zahájení příběhu si tedy spustíme dobrodružství. Drahá slečno Beaumontová, po našem rozhovoru po telefonu vám píši, abych vám potvrdil, že vaše skvělá tetička Patricie Beaumontová vás označila za svou právoplatnou dědičku. Mimo hřebčína se tak stáváte i majitelkou ranče na Lukách. Bylo by dobré, kdybychom se i hned po vašem příjezdu do Jabloňky setkali, abych vás mohl seznámit s procedurálními podrobnostmi, jež se týkají poslední vůle a s nezbytným papírováním. S vřelou úctou, Jaroslav Písař. Páni, není tu zrovna živo. Asi začneme s vyhledáváním té advokátní kanceláře. Halo? Ahoj, tady Pipa. Jenom jsem ti chtěla popřát hodně štěstí. Začíná ti nový život, že? Musíš být opravdu šťastná. To je od tebe hezké, že mi voláš, Pipo. Jsem ráda, že mě podporuješ. Asi to budu potřebovat. Poslyš, já musím končit. Stejně máš asi hromadu práce. Zavolám ti později, takže hodně štěstí. A hlavně nezapomeň, že pokud si budeš chtít uložit hru, musíš stisknout klávesu Escape. Ahoj, ztratila ses? Ano, zdá se, že... Vesnice je poměrně malá. Šipkami si můžeš vyjít na malou procházku. Dopředu se chodí šipkou nahoru. Jestliže se budeš chtít rozběhnout, stiskni stejnou klávesu dvakrát po sobě. Otáčíš se šipkami doprava či doleva. Jo, a mimochodem, říkej mi Růža. Jsem Stella, praneteř Patricie Beaumontové. Ráda ti poznávám, Růžo. No to je ohromné. V tom případě budeme bydlet spolu. Žijí na ranči se svým bratrem Davidem. Takže my jsme se právě dozvěděli, co tady děláme a jak jsme se sem dostali. Přijeli jsme do vesničky jménem Jabloňka, hrajeme tady za postavu, která se jmenuje Stella Beaumontová, která právě zdědila ranč po své zesnulé pratetičce. Na ten ranč se podíváme později. Teď na základě dopisu musíme najít advokáta, který s námi právě celou tu věc řeší, který nás zastupuje a pomáhá nám, abychom ten ranč mohli zdědit co nejdříve a vyřešili všechny ty procedury. No, jsme tady ve městě, abychom ho našli a potkali jsme tuhle holčičku. Jmenuje se Růža, to nám sama sdělila a je to právě ona, kdo s námi bude na tom ranči bydlet. Překvapivě. To je náhodička. A bydlí tam i se svým bratrem Davidem, kterého potkáme my později. Nyní je tedy naším prvním úkolem najít tady ve vesnici toho advokáta. Je to taková mrňavá vesnička o několika obyvatelích, ale jestli nad nimi uvidíš šipku, můžeš si s nimi popovídat. Stačí jenom stisknout mezerník.
Dozvěděli jsme se, jak postavu ovládat a co a jak dělat. Teďka se teda vydáme po vesnici, abychom našli tu advokátní kancelář. Já samozřejmě, jelikož jsem tu hru už několikrát hrála, vím, kde se nachází, kdo z vás by nevěděl, tak by nejspíš tápal a možná by se i nějakého toho obyvatele vesničky zeptal. Takže vám ukážu, jak to funguje též. Tady narážíme na nějakou paní a můžeme si s ní popovídat. Promiň, nerada tě vyrušuji. To mě podrž. Nejste náhodou slečna Beaumontová? Ano. Jak to víte? Nová tvář se tu objeví tak jednou za uherský rok a navíc jako byste pratetičce z oka vypadla. Ale asi hledáte Jarouše, pana písaře, že? Ano, mám s ním schůzku. Kde ho prosím vás najdu? To je hračka. Prostě ještě kousek pokračujte ode mě doleva. Nemůžete to přehlédnout. U vchodu je štítek se jménem. Jsem vám zavázaná. Naviděnou. Výborně, takže i kdyby náhodou někdo z vás nevěděl a tápal, kde najít tu advokátní kancelář, tak tady paní nám to vřele vysvětlila. To znamená, že budeme pokračovat dál. A zde jsou dveře kanceláře. Jdeme dovnitř. Tak, a je to. Račte dál. Co pro vás, prosím, mohu udělat? Jste pan písař? Osobně. Vy jistě budete slečna Beaumontová. Říkám to snad správně. Rád vás poznávám. Posaďte se, prosím. Ještě než zemřela, tak mi vaše pratetička paní Beaumontová poručila, ať vyhledám její dědice. Vy jste jediná příbuzná. A proto ranč i hřebčín patří po právu vám. Nicméně v poslední vůli je několik dodatků. Dodatků? Co to znamená? Podmínek, abyste tomu lépe rozuměla. Paní Beaumontová byla tak trochu výstřední dáma. Omlouvám se, to se zase ozývá stará dobrá sena rýma. Chtěla své světské statky odkázat někomu, kdo miluje jízdu na koních. Měla jsem za to, že hřebčín byl víceméně opuštěn. To je pravda, protože když byla paní Beaumontová nemocná, hřebčín zanedbávala. Ale pořád je tu ještě jeden kůň a několik staveb. Co mám udělat? No, řekněme, že musíte splnit několik úkolů, abyste se stala právoplatnou majitelkou. Jistě musíte být po té cestě unavená, paninko. Zavezu vás na ranč. Podrobnosti probereme později. Seznámím vás s čeledínem Davidem. Od dob, co mu zemřeli rodiče, se úplně sám stará o svou sestřičku Růžu. Je tak trochu uzavřený do sebe, ale kamarád, je to výborný. Vaše teta ho měla moc ráda. Ba co víc, podle závěti může bydlet na ranči. Jejich rodiče žili na ranči? Jste na něco alergický? Co se týče koní, ano, o hřebčín už se přes 20 let starali manžele Tarnerovi. Kapesník náhodou nemáte, co? Jenže ti před 8 lety tragicky zahynuli při požáru. To děvčátko bylo ještě v plenkách. No takže vás teď nechám, ať se zabydlíte. A tak tady máme Davida. Davide, rád bych ti představil slečnu Beaumontovou. Zrovna se vrátila ze zahraničí a přebírá ranč. Zdravím, slečno. Ahoj, Davide, ráda tě poznávám. David tu vyrostl a pracuje tu. Tohle místo má v malíčku. Spíše mi říkej Stelo. Je nám tak zhruba stejně. To ne, slečno, jste má šéfová. No, nechám vás, mládeži, o samotě. Mějte se, pane písaři. Měla byste se zabydlet ve svém pokoji, slečno. Najdete ho, když se vestavení dáte po schodech nahoru. Tak, dorazili jsme na ranč, seznámili jsme se s Davidem, který nám odmítá nejspíš tykat. Takže asi bude opravdu trošičku uzavřený, jak uvedl pan advokát, který se tedy s kýcháním odebral už pryč. Dobře mu tak, protože ještě by se z té alergie usil. A my se půjdeme podívat do domu.
Můžeme si všimnout, že nad některými dveřmi svítí červené šipky, to znamená, že tam ještě nemáme přístup. Pokud je šipka zelená, tak do dané místnosti nebo na dané místo můžeme vstoupit. Na nočním stolku leží zápisník. Jestliže s ním budete chtít něco dělat, postavte se před něj a jakmile se zobrazí ukazatel, stiskněte mezerník. Jinak stačí kdykoliv stisknout klávesu J. To je velmi zajímavé, že pro zobrazení zápisníku stiskneme J. Tak se podíváme, co tam teda je. A k čemu slouží? Je to vaše soukromá věc. Zapisují se do něj jak úspěšně splněné úkoly, tak i ty, které na vás ještě čekají. Kdykoliv se v něm dočtete užitečné informace, není od věcí mít ho při sobě. Ano, my ho máme při sobě pořád na klávesnici, což je naše výhoda. Můžeme si tady povšimnout, že úkol, který jsme měli předtím, už je šedý, to znamená, že jsme ho splnili, a úkol, který splnit máme, je oranžový. No, David nám má vysvětlit, jak to tu chodí, takže nás nejspíš ještě čeká nějaká prohlídka. Ten zápisník je dobrá věc, protože v průběhu hry se může stát, že nevíme, jak dál pokračovat, respektive, že ukončíme nějaký úkol a nevíme, co přesně teda máme dělat dál, nebo co je naším dalším úkolem. Proto je dobré si ten zápisník zobrazit. Takže stisknutím klávesy je, jak nás poučil. No a teď vidíme, že tady toho asi moc nezmůžeme. Pokojíček máme hezký. Jo, tak můžeme jít. Nezapomeňte, že stisknutím J můžete kdykoliv nahlédnout do svého osobního zápisníku. Sejdeme se ve stáji a uděláme si takovou krátkou prohlídku. Najdete ji snadno. Je to prostě ta budova v dobrém stavu. Naviděnou. Dobrá, takže budova v dobrém stavu. Ten ranč je dobré si prohlédnout, abychom se tu orientovali. Tady napravo nejspíš vypadá budova v dobrém stavu, tak to bude naše stáj. Já vám to můžu říct s jistotou. No a když se podíváme dál, tak tamhle ta budova, ta je ve strašném stavu. Ten ranč je vlastně takový čtverec, dalo by se říct. Okolo jsou různé budovy, garáž ta je taky celá děravá a tadyhle je ještě jedna budova. Ta vidíme, že taky není v dobrém stavu, jelikož je chybí okno a ty dveře jsou nejenom plesnivý, ale celý strouchnivělý, takže to není v dobrém stavu. No, ta kamera se přetáčí velice zajímavě, to je taky dobrý. My tedy teď půjdeme do stáje. Jelikož jsme splnili první úkol a bude nás teď čekat další a nejspíš právě seznámení s některými obyvateli ranče, myslím právě s koňmi, tak tento další úkol si necháme na příště. Tímhle bych tedy ukončila první díl téhle série. Hru si uložíme. A já se na vás budu těšit zase příště, takže prozatím se mějte fajnově. Čauec!